Nevím, jak to bude s těmi osobnostmi, když dovolíte, nejdříve vás pozvu mezi hosty. Protože duchové nejsou výmysl poslední doby, jak by se mohlo zdát z toho obrovského rozkvětu, který v poslední době si v tomhletom tématu rybuje. To je záležitost, kterou lze nalézt už velmi dávno a pro území českých zemí zcela vážně. V tomto fenoménu píše třeba už Bohuslav Balvin, tedy velmi vzdělaný jezuita 17. století, který ve své práci Miscelánea historika regní Bohémie, tedy různé pozoruhodnosti království českého, zcela vážně popisuje bytosti, které už nepatří mezi lidi, přitom nemá na mysli anděli, ale rozlišuje je na duše a duchy. Duše jsou ty dobré, ty světlé zjevy, které neztratily lásku Boží. A duchové, to jsou ti zlí, ti temní, kteří nějakým způsobem tu cestu k Bohu přerušili, ale pořád je možné je potkat nějakým způsobem tady na téhleté zemi. On v tom svém díle zcela vážně popisuje třeba Bílou paní na Českém Krumlově, včetně toho, že uvádí lidi, kteří ji potkali. Podotýkám, že to byl jezuita, jo? Čili člověk, pro kterého primárně byla ta teologická rovina a který by, pokud by viděl, jak si, nebo měl by vidět něco nadpřirozeného, nebo mimo tento svět soucího, tak by měl vidět nějakého Boha, ne spíše něco jiného, nějakého anděla nebo něco podobného, ale on skutečně viděl, jakýmsi způsobem do toho lidského těla zhmotněného ducha. Ať už tedy v podobě té duše, jak on to nazýval, nebo toho ducha, tedy světlého nebo tmavého zobrazení. Je pravdou, že ti barokní duchové, oni žili jinak, než jenom v tom zachycení Bohuslava Balvína. To byly většinou představy lidí, které byly velmi tvrdé. Ti barokní duchové jsou většinou velmi tvrdí, velmi zlí, nemají soucit s nikým, ani s lidmi, ani sami se sebou. Jsou to takové ty temné stíny, které odrážely tvrdost toho tehdejšího života. Tak jak se doba posouvala, a připustme, že to bylo především tím, že se život lidí stával jednodušší a lehčí, tak se především v tom českomoravském prostoru, který u nás v našich zemích, se ti duchové jakoby odlehčovali. Ne, že by řada z nich nebyla zlá, vyloženě zlá, ale už i ta zloba, to nebyla ta temná plama pekelná barokní, která se šklebila na nebohého smrtelníka. To byla to najednou se začalo zdát, že je to přece jenom blížší tomu člověku, a i když je to zlé a snaží se to nějak toho člověka poškodit, tak přece jenom to v sobě začalo mít stále větší a větší díly z té hravosti a ti duchové se stávali spíš takovou tou přítulnou rovinou, která zabydlala tu českomoravskou kulturní krajinu a doslova tedy krajinu, a zabydlela ten českomoravský prostor kolektivní paměti, ve kterém těch nejrůznějších strašidílek a duchů bylo stále víc a víc, ale v každém případě už v tom 19. století ztratili veškerou tu barokní zarputilost a tu temnost, která jim byla tehdy vlastní. No a v 19. století také začalo být velmi aktuální a velmi populární sbírání všech těch pohádek, pověstí,
prostě zpráv a informací o všech těchto těch jevech, které tu Českomoravskou krajinu zabydlovaly a protínaly. Objevuje se nám tady řada sběratelů. Prosím pěkně, to sběratelství není fenomén jenom českomoravský, to je fenomén celé evropské kultury 19. století, souvisí to s romantismem, dá se to vystupovat poměrně jednoduše, má to spoustu vazeb, ale v každém případě u nás se to rozvinulo do značné šíře, možná i proto, že ten svět těch duchů a strašidílek, já už říkám, protože v 19. století už najít opravdu hrozné a děsivé temné strašidlo je strašně velký problém. Takže tenhle ten svět vyloženě sváděl k tomu, aby byl nějakým způsobem zapsán, sebrán a těch sběratelů bylo poměrně velké množství. Máme-li se věnovat konkrétně tady tomu našemu prostoru, ať už městu Ústí nad Orlicí nebo nejbližšímu okolí, tak nutně tedy musíme počítat s tím, že je to prostor česko-německý v podstatě v celém 19. století. Němečtí sběratelé pověstí byli maličko mladší než ti čeští v tom obecném srovnání. Konkrétně v regionu ne, prosím, v regionu to byli dříve ti němečtí sběratelé, kteří sepsali ty pověsti ať už z té české oblasti nebo z té německé oblasti a nějakým způsobem je zachytili, ale samozřejmě v tom celočeském prostředí tam to bylo trošku jinak a těch českých sběratelů pověstí máme už v první půlce 19. století celou dlouhou řadu, určitě nemusím připomínat jména typu Božena Němcová, Karel Jaromír Erben a podobně, František Ladislav Čelankovský, to jsou takhle ty známé, ta známá jména. Tady u nás v regionu, prosím vás, k těm nejstarší, těm, kteří s tohletou prací vlastně začali v tom regionálním měřit úplně první, tady je potřeba asi jmenovat Ferdinanda Jandla. Ferdinand Jandl byl řidicí v Rudolticích na škole a v roce 1905 vydal úplně první sbírku pověstí z Lanškronského panství. Původního v tom roce 1905, už to samozřejmě panství nebylo. Čili z takového nějakého toho regionu. On se soustředil především na ten německý kulturní okruh, ale zároveň nešlo, aby nezachytil i ten český kulturní okruh, protože prostě ten region byl kulturně promíchaný, smíšený a pan řídící Jandl byl formát, který, ačkoliv v tom roce 1905 už ta jazyková národní identifikace byla hodně výrazná, tak on prostě vnímal tu krajinu, tu kulturní krajinu a to kulturní povědomí ještě jako jakýsi celek. On samozřejmě navazoval na předchůdce trošku širšího formátu. Tady je potřeba asi jmenovat France Spinu. France Spinu možná někteří z vás znáte jako meziválečného německého politika v Československu, ale on před první světovou válkou je rodák z Hřebečska, pochází tam z oblasti Moravské Třebové a on začínal tím, protože to byl středoškolský profesor, tak začínal tím, že vlastně v tom okruhu navázal na ty obecné národopisné trendy a začal ty pověsti sbírat, ale on sám ještě navazoval na muže, který byl o něco málo starší, a to byl Eduard Langer. Eduard Langer byl původní profesí právník, potom vyženil obrovské textilní impérium v Broumově Olivětíně. A Eduard Langer v okamžiku, kdy se takto opravdu velmi dobře finančně zabezpečil, navíc tedy ty textilky vedla celou dobu jeho manželka, on se tím nemusel zabývat, protože na to měl doma ženu, aby byla paní fabrikantka a řídila ty, mimochodem velmi úspěšně, řídila ty továrny. A on vytvořil teorii takzvaných německých východních Čech, která v podstatě šla až na moravskou hranici, to znamená až po Králíky. To Hřebičsko mu trochu unikalo, ale když se člověk do toho ponoří hloub, tak tam nějaké věci najde. A on vlastně
protože se opravdu nemusel na peníze ohlížet, tak on byl ten, který položil základy tohoto regionálního německého národopisu. Rozsáhlá publikační činnost, která se týká celého toho hřebene horského od Broumovského výběžku až vlastně po masiv Králického Sněžníku, s tím, že na to hřebečko, to znamená sem k nám a ještě dál na Moravskou Třebovou a tam směrem na Moravu, jak si zabíhá částečně. No a na tyhle ty pány, to znamená, teď se vrátím zase k tomu Ferdinandu Jandlovi, který byl vlastně z těch třech nejmladší, tak potom navázal člověk, který je asi tady aktuálně nejvíc známý a zůstal nejvíc povědomý, a to byl profesor Lanškromského gymnázia Emil Lehmann. A Emil Lehmann publikoval ještě po roce 1918, na začátku 20. let, a z jeho pera jsou další sbírky, které se týkají zdejších pověstí. Tak to by byly němečky. Tohle je jedna z těch knih, které publikoval právě Emil Lehmann. No a teď tu máme české sběratele pověstí z nich v regionu. A on samozřejmě navazoval na tu poměrně známou sběratelskou českou školu, kterou myslím si je zbytečné připomínat, protože řada z vás s nima nepochybně ještě v hlavě. Čili tady v regionu Václav Zdeněk Hackenschmidt a jeho velmi známá sbírka Na besedě, která se primárně soustředuje na ten český kulturní okruh. Samozřejmě, já jsem se dostala do zajímavé situace, když jsem z Německa korespondovala ohledně nějakých věcí, které jsou právě v Hackenschmidtovi obsaženy, tak jak si jedna tamní dáma neznala věci, povídá, oni si ty německý učitelé vymýšleli, kde co. Ale prostě to příjmení, které je jednoznačně německé, taky zmatla natolik, že vůbec netušila, že toto byl opravdu český učitel a český sběratel té české části těch pověstí. Když propátráte potom tu jeho knihu Na besedě, tak tam samozřejmě je spousta těch pověstí a těch strašidílek, které on tam popisuje, tak se vlastně objevují nejenom v Lehmannovi, ale hlavně v tom Ferdinandu Jandlovi, v té sbírce z roku 1905, což byl jeden z velkých zdrojů Hackenschmidtových. Ale on s tím samozřejmě pracoval tak jako všichni ti sběratelé téhleté doby toho přelomu 19. a 20. století. On s tím pracoval velmi volně, protože byl literárně poměrně nadaný, tak jako ty pověsti získaly trošku jiný původ, než mají pověsti Jandlovi, protože Jandl byl spíš sběratel. V tom literárním zpracování bych Hackenschmidta srovnal spíš s Lehmannem, protože Lehmann byl také literát a měl schopnosti nějakým způsobem tu pověst přetvořit. Ale on šel trošku jiným směrem, čili potom ty pověsti, i když jsou třeba stejné, ta geneze je jednoznačná, je to prostě stejná pověst o stejných lidech, protože to Lanškronské panství opravdu byl jakýsi jednolitý celek, tak najednou jako zjistíte, že každý z těch pán v tom literárním slova smyslu žel trošku někam jinam a ty pověsti jsou malinko jiné. Já jsem si ze všech těch pověstí, abych tady dostala tomu, že jsme původně s paní ředitelkou knihovny dohodli, že to budou nějaké osobnosti, tak jsem si vybrala jeden typ strašidla. Zlý vrchní, zlý správce nebo nějak takhle. Prostě ten zlý panský úředník, který zemřel, ale po smrti nemá klid a neustále se vrací. Takže s dovolením zlý vrchní. Takhle si zlého vrchního představovala ilustrátorka jedné z těch Lehmannových knížek Františka Jakš. Čili tam ještě je prostě taková ta zarputilost, je to opravdu takový zlý duch. Tenhle ten typ strašidla, on se objevuje poměrně často, najdete ho v podstatě v celém českomoravském prostoru. Vyznačuje se tím, že vždycky je vázán na venkovský prostor. To není strašidlo velkoměsta. Tam nemá co dělat, tam se nemůže vyskytnout, tam se nemůže rozvinout, čili vždycky patří do venkovského prostoru, ať už do těch malých venkovských měst, anebo přímo tedy na vesnice. Je to samozřejmě typ strašidla, který ten barokní Balbín ještě nezná, čili relativně velmi mladý výtvor toho kulturního prostředí. On vznikl v podstatě jako důsledek té změněné situace právě v baroku po 30. válce, jo, kdy se tady ti správci panství etablovali jako velmi, velmi silní muži s velkou pravomocí,
výrazně se odlišující od toho světa poddaných. No a samozřejmě ten svět poddaných jim ne vždycky rozuměl a ne vždycky je měl rád. Což je ideální situace pro to, aby se z takového člověka stalo strašidlo, ten, který nenalezá klidu, protože když žil na téhle zemi, tak nebyl poctivý, nebyl spravedlivý, nebyl hodný, nebyl nevím co, ale po smrti za to nějakým způsobem musí pikat. Protože i strašidla mají typologii, tak tento duch, tento typ, jako obecně typ, patří mezi takzvané revenanty. Revenant, to je od francouzského slova revenir, tedy vracet se, opětovně se vracet někam. Je to, prosím vás, naprosto jiný typ strašidla, než jsou upíři. Upír je takzvaně nemrtvý, kdežto tenhle ten typ strašidla, ten člověk nejdřív musí zemřít. A pak se teprve může vrátit. No? Proto tedy revenant. Ono jich je tam víc v téhleté typ skupině. Nejsou to jenom ti úředníci zlí, tam jsou třeba všechny bílé paní, černé paní, zazděné jeptišky a podobně. Jo, to je všechno ten typ strašidla, kdy ten člověk nějakým způsobem přijde o život a teď jako duch se vrací. A teď vymýšlí a dělá a chová se podle toho, co mu vlastně lidi přisoudí. Někdy se vrací, protože něco nestihl dokončit na téhle zemi. Někdy se vrací, protože má špatné svědomí. Zajímavou vlastností těchto duchů je to, že oni se občas vrací, když chtějí něco vzkázat těm živým. Co oni vědí a ti živí ještě ne. Což je mimochodem vlastnost taky i těch zdejších duchů. Oni hledají to spojení, protože chtějí něco vzkázat a je zajímavé, že ty vzkazy časově jdou v tom 19. století až někdy na jeho konec, kdy ještě se objevuje ten duch, kdy jako chce něco vzkázat. Až tu první světovou válku teda nevzkazovali. Vždycky vzkazovali, ohlašovali nějaký malé. Tu velkou válku už ne, tam už prostě ta jejich moc skončila. Tam už, to už bylo asi přes možnosti chápání takovýchhle regionálních duchů. Lidem někdy škodí hodně, někdy málo, někdy vůbec ne. V každém případě oni chtějí kontakt s těmi lidmi a vztah opačně lidí k ním je takový zvláštní, protože většinou člověk má potřebu toho ducha nějak vysvobodit. I tedy u těch zlých vrchních to nefunguje. Tam je jediný cíl zlikvidovat ho, nebo zabránit mu, aby přestal strašit. A jako co se s ním děje, to už je problém toho ducha, nikoliv lidí. Takže ne vysvobodit, jenom v několika málo případech jsem našla tuhle tu rovinu, ale prostě zamezit mu, aby dál strašil a škodil. Když se podíváme na to, která strašila tohle toho typu, jsou nějakým způsobem se dotýkají ústí, tak tady máme jednak známého Rešvendu, což je tedy duch poměrně neurvalý, takhle si ho představoval pan Jan Moravec, nějakým způsobem ho zachytil. Ta legenda má několik variant, v zásadě Rešvenda je duch mnohdy bezhlavý, v těch nejrazantějších variantách si to hlavou dokonce koulí před sebou, což už je opravdu poměrně neurvalé strašidlo. Straší je zvláštní tím, že straší jenom ty lidi, kteří se nechají vystrašit. Čili pak, když se podíváte, takže koho straší, tak prosím vás, se zvláštní oblibou straší ústecké měšťany. Já nevím proč, ale prostě je to tak. Jo, on má jako původ, je to jeden z těch zlých správců, čili sídlil na Lanškroumském zámku, v tom Lanškroumě ta pověst nevyvinutá vyloženě, tam jako ho registrují jako něco vzdáleného. A když se podíváte do Ústí, tak je to přesně ono. On si smlsával na ústeckých měšťanech, tady opravdu vyváděl, co mohl, lomozil po nocích, všichni ti zdejší duchové mají jednu společnou vlastnost, strašně rádi skáčou v korunách stromů, což není všem těm zlým vrchním jaksi
typické, ale tady u nás, jo? Čili i dešvenda se pohybuje nejraději v korunách stromů, straší zdejší učitele, když se dali, pak už teda, jak postupně upadala jeho sláva, tak už strašil jenom ty děvečky a služební personál, a pak už byl jenom strašidlem pro děti. Tenhle ten duch byl zahnán tím způsobem, že statečný, a teď se liší různé varianty, jako kdo to byl, byl to Regenschory, byl to zdejší učitel, pravděpodobně zdejší, stihl dříve, než se k němu ten duch stihl dostat, tak rozhoupal úplně nově posvěcený zvon, čímž tedy Dešvenda se rozsypal v hromádku popela. To je zhruba takový rámec, ono to v každém tom provedení má trošku jiný charakter, čili vždycky je tam nějaká ta posvátná rovina, která ale musí být poměrně jako čerstvá, ne ještě zaneřáděná tím naším světským balastem, no, tak bych to asi řekla. Takže to je jeden duch, kterého tady máme. A pak z téhleté kategorie máme ještě obecně nazvaného ducha, který se jmenuje správce lídr. Někdy hejtman lídr, zlý správce lídr a tak dále. Ta pověst o správci lídrovi nebo vrchním lídrovi je podstatně košatější než tady švendovská. Dotýká se samozřejmě ústí také, ale už to není jako tak specifikováno. Spíš je tam ve hře buď to celé panství, anebo město Lanškroun, anebo ku podivu, prosím, některé ty hornaté partie Lanškrouna, to znamená od Lanškrouna jakoby do hor směrem na Čenkovice, na Valteřice, tam do těch koutů. Jo? Takhle si vrchního lídra představuje paní malířka Ludmila Vašková, to je paní autorka z tohohle regionu, ona je z Valašského, z Rožnova pod Radhoštěm, ale protože je to horálka právě tak, jako je tenhle kraj kopcovitý, tak ona má velké pochopení pro naše zdejší duchy a strašidílka. Obecně, takhle, ta pověst má zase mnoho variant. Obecně čím je mladší to zpracování, tak je to literárně bohatší a květnatější. V zásadě šlo o to, že zase ten vrchní za svého života trápil poddané, jak se to tak obecně uvádí. Když zemřel, nenašel klid, takže bohudí panstvím, skáče v korunách topolů, to měl společné s Dešvendou s velkou oblibou. Tenhle ten duch byl neobyčejně potěuchlý. Kromě různých jiných kousků, on jako neškodil nějak primárně, že byl zlý, ale měl jednu vlastnost, která ve svém důsledku byla naprosto fatální. On si oblíbil jeden strom před Lanškrounským kostelem, farním. Na tom stromě seděl vždycky, když měla v neděli začít mše, na kterou se samozřejmě scházeli všichni z toho města. A on na každého z nich, teď jako tam se začínala vedle, čili ten vedne, ten duch měl zvláštní vlastnost, on byl viditelný vedne. A on na tom stromě seděl a na každého, kdo šel na tu mši, tak nahlas vykřikoval všechny jeho minulé i současné hříchy. Jsi první investigativní novinář v tomto regionu. To musou být strašlivé úplně. Takže se není co divit, že Lanškrounští jako toho měli plné zuby a snažili se ho nějakým způsobem ne vysvobodit, ale umlčet. Samozřejmě lidi přestávali chodit do kostela, co by na sebe nechali pokřikovat nějakým neurvalým duchem. Ještě ke všemu ten duch měl pravdu. To bylo na tom to nejhorší. Bylo to velmi komplikované, protože ten duch opravdu na každého věděl něco. A jestliže na toho dotyčného něco věděl, ten on mu nemohl poručit a tím pádem se nedal nějak spacit. Takže nakonec bylo potřeba sehnat někoho člověka, který nemá hřích. Což je téměř nemožné. Pověsti se různí. V jedné variantě je to chudý kapan z Moravy, starý. V jedné variantě je to záhadný kouzelník z Pruska. Je tam víc takových osob. Prostě našel se nakonec nějaký muž, který se přišel s tím strašivým pohárat. Strašilo na topolu, dotyčný pán pod topolem a teď si takhle vyměnila, jako to strašilo, to zkoušelo, co všecko by mohl a on to všecko vyvrátil, že vlastně to nikdy nebyl hřích,
Byly to věci, které udělal proto, aby sloužil nějakému dalšímu dobru. A když se to takhle opakovalo po několikáté, tak ten duch jako kapituloval a nechal si poručit, takže dotyčný muž ho mu poručil, aby vlezl a do něčeho. Teď zase ty pověsti jsou různé, do vaku, do lahvičky od tabáku, je tam několik možných variant, v čem toho ducha odnáší a odnáší ho zase na různá místa. V té nejstarší variantě ho odnáší na jakýsi Hitchberg, což se nedá jako přeložit, to není žádný německý název pro konkrétní lokalitu. Hitch to je něco jako kreše německy, čili žába, ropucha, něco takového v té středohorno-němčině, čili obecně řečeno místo, kde jsou žáby a bílí hadi, to je vždycky místo čarovné, čili je to jakoby návrat ducha mezi duchy. Odnáší ho někam mezi duchy. Pak v těch novějších variantách už jsou tam různá jiná místa, kam byl ten duch odnesen. Asi nejstrašnější je ta varianta, kde se říká, že ten dotyčný, kdo ho teda přemohl, tak ho odnesl do Krkonoš, tam ho hodil do jezera, ještě ho zatížil kamenem, takže ten duch se pravděpodobně utopil. A nebo tam někdo ještě pořád je. Vrchní River, tam už ta pověst je bohatší než o Dešvendovi a ten duch jakoby nemění charakteristiku za celou dobu, zatímco ta síla toho Dešvendy postupně slábne. Tihleti dva duchové našeho regionu mají společné to, že skutečně měli živý předobraz. Můžeme najít lidi, kteří dokonce nesli stejná jména a vytvořili skutečně reálný základ toho, co potom ta kolektivní paměť si předávala jako takový poměrně půvabný chvílema povídání o zlém vrchní. Než rozšifruju ty skutečné osobnosti, a teď už jsme u osobností, teď už to budou opravdu živí lidé, tak je potřeba se vrátit tam, kde to začalo, a to byli majitelé tohoto regionu, to byly Lichtensteinové. Tohle je ten pověstný Karel z Lichtensteina, o kterém se učí v hodinách dějepisu, protože to byl ten, který ten rod Lichtensteinu udělal, že samozřejmě před ním je tady pár Lichtensteinů, kteří patří k nepříliš významné šlechtě. Karel z Lichtensteina, to je období kolem stavovského povstání, čili první čtvrtina 17. století. Karel z Lichtensteinu pochopil svoji příležitost, zřejmě neobyčejně ekonomicky nadaný člověk. On byl jedním z těch, kteří způsobili poměrně značný malér v panovnických financích, člen takzvaného finančního konzorcia, které spekulovalo s takzvanou dlouhou mincí, což byla znehodnocená mince velmi významně. Navíc usilovně nakupoval po bělohorské konfiskáty, takže zvětšoval rodový majetek neobyčejným způsobem. A ještě navíc, aby to pro ně bylo výhodnější, oni ty majetky už měly trošku sníženou hodnotu, protože jich bylo na trhu hodně, takže to nebylo tak drahé, ta panství jednotlivá. A Lichtenstein, on je platil, jako ne, že by ne, on byl v tomhletom směru velmi pečlivý, pro potomky věděl, co dělá, ale ta výhodnost spočívala v tom, že on je platil tou takzvanou dlouhou mincí, tedy tou znehodnocenou, zatímco příjmy z těch panství mu šly už v té takzvané krátké minci, čili to byla ta hodnotná mince. Takže jediný, kdo na tom prodělal, byl ten, kdo měl ty konfiskáty, to znamená císař. Lichtensteinové v téhle době zbohatli, no a v téhle době se také dostali do našeho regionu, protože v polovině 20. let 17. století tento Karel z Lichtensteinu koupil jak lanškronské, tak lanšperské panství a už jako jeden konglomerát samozřejmě, on už to v té době figuroval jako jeden správní celek. Pro naše vyprávění jsou ale podstatně toho, co jsem si nedovolila opustit, protože to je opravdu otec zakladatel, když z toho přísně genealogického hlediska to tak není, ale pro naše vyprávění jsou podstatní jiní Lichtensteinové. Tenhle ten, Johann Adam Andreas, jeho životopisná data tam máte, už jeho současníci mu přezdívali Johann der Reiche, tedy Johann Bohatý.
což bylo dáno jednak skutečnou ekonomickou silou Lichtenštejnu v té době, ale kromě toho Johann Adam Andreas byl významným finančníkem císařského dvora, byl významným úředníkem dvorské komory, což byl úřad finanční správy v té době. A Johann Adam Andreas byl také ten mozek, který vymyslel takzvanou první rakouskou státní banku, stálo jeho zrodu už v roce 1703, což byl vlastně první státní finanční ústav novodobého typu Habsburské monarchie. Tento Johann Adam Andreas začal stavět za hradbami Vídně své letní sídlo. Ono dneska už je samozřejmě v okrsku vídeňském, ale v jeho době, na tom přelomu 17. a 18. století, to bylo příměstí, čili bylo to venku. Oni se tyhle ty paláce tehdy budovali jako takové odpočinkové. Oni nebyli daleko, ale nebyli v tom městě, kde to někdy nebylo příjemné. A hlavně v těch městských palácích lidí tohoto typu se tehdy úřadovalo. Zatímco ten příměstský palác sloužil opravdu k odpočinku a rekreaci. Budeme o něm mluvit v souvislosti, jak jste možná vytušili, s tím prvním strašidlem. Tento pán souvisí se Švédou. Další, to není jaksi přímý nástupce, ale to jsou životopisná data, nikoli data vlády. Josef Wenzel Lorenz se ujal vlády domu Lichtenštejnského v roce 1748, čili není to přímý nástupce, ale pro náš příběh začíná být podstatný až on. V obecných dějinách je známý tenhle ten pán, v podstatě konstituoval novodobé dělostřelectvo Habsburské armády, voják, vynikající technik, je dneska počítán za toho prvního novodobého dělostřelce. Jinak to byl diplomat, kromě toho také z jeho leckých diplomatických kousků, možná takovým mediálně nejzajímavějším bych řekla, je to, že domluvil a zprostředkoval a dokonce byl i, což se tehdy dělalo obvykle, tím zastupujícím ženichem při sňatku císaře Josefa II. A Izabely Parmské. Takže, a tenhle ten pán už má souvislost s tím druhým strašidlem, se zemřelým lídrem. Ale on není jediný, protože musíme pokračovat. Josef Wenzel Lorenz zemřel bezdětný, tohleto je synovec, který ale po něm bezprostředně převzal vladařství Lichtenštejnského domu. Byl to také diplomat v dvorské službě, opět jeden sňatek, Maria Ludovika Bourbon-Parmská a tehdy Petr Leopold Toskánský, což je pozdější, císař Leopold II. Za jejich sňatkem stál pro změnu tenhle ten Lichtenštejn. Jeho syn, to je snad ještě zajímavější postava, a souvisí nám stále ještě s tím druhým duchem. Tihle pánové vždycky začínali v armádě, ale Alois Josef I. skončil už jako plukovník, protože v okamžiku, kdy měl šanci převzít vladaření domu, tedy té primogenitury, toho majorátu, tak on vlastně nechal vojenskou službou a začal se věnovat hospodaření, takže s ním jsou spojeny obrovské hospodářské reformy na celém tom obrovském lichtenštejnském majetkovém komplexu, který se od toho prvního Karla ještě trošičku zvětšoval. Ale to další zvětšování, nové metody hospodaření a tak dále, ale to další zvětšování má na svědomí ještě další pán, který nám také souvisí se správcem, se zlým správcem Rýdrem, Johann Josef I. Z těch, co jsem vám tady představila, tak jsem zvímu toho Johanna Bohatého. Je tohle asi takový nejšílenější důl, bych řekla. To byl voják, velmi, velmi úspěšný voják. Voják naprosto nesmyslně riskující. On bojoval v napoleonských válkách. To je jeden z vysokých důstojníků napoleonských válek na straně v Habsburském vojsku. On sám vždycky s potěšením uváděl, že pod ním v různých
bitvách a na různých taženích zabili 23 koní. To přežil vždycky beze zranění. Takže jak si zdálo se, že vojenský život pro ně stvořený, v okamžiku, kdy musel podepsat Chamberlainský mír v roce 1809, což prosím znamenalo, že se Habsburská říše musela přiklonit k Napoleonovi a začít bojovat s napoleonskou Francií, tak Johann Josef I. tohle to neskousal a při nejbližší příležitosti požádal o uvolnění z vojenské služby generálporučíkem, čili nebyla to žádná podřadná šarže. Odešel z armády a ten konec napoleonských válek v podstatě už běžel bez něj, samozřejmě Lichtenštejnu bylo spoustu v armádě, ale tenhle ten ne. A to byl vladař domu, čili správce Dominia. A on poté, co tedy skončil s vojenskou službou a znechucen skončil s vojenskou službou, tak se vrhl na ekonomické správní reformy. Ne, že by byly úplně ideální, ale on to prostě zkusil. V podstatě po jeho smrti v roce 1836 jeho nástupce řadu z nich zase zrušil, hlavně v tom správním slova smyslu. Nicméně určité výsledky to mělo. Tohle prostě je postava, která zasluhuje pozornosti. No a tím posledním, který nám souvisí s naším zlým vrchním rýdrem, je Alois Josef II. To už je prosím vás, to je člověk, který byl pokládán za velmi kultivovaného, velmi vzdělaného, protože velmi bohatého, tak taky lehce rozmařilého. Podporovatel věd, podporovatel umění, nádhery milovný člověk, o jehož plesích se povídalo po celé Vídni. Když v roce 1858 zemřel, tak si upřímně řečeno všichni oddechli, protože správa statku nutně potřebovala reformu v souvislosti se změněnými podmínkami, ke kterým k té změně došlo v roce 1850. Ale starému pánu už to prostě nikdo nechtěl jaksi brát ten jeho svět, takže dožíval a v okamžiku, kdy zemřel, tak se jeho nástupce Johann II., který mimochodem pak vydržel neobyčejně dlouho, vlastně až do první, ještě přes první světovou válku, tak se musel honem rychle vrhnout na správu statku, aby jak se ten obrovský majetkový komplex byl zachráněn. Mimochodem, já jsem zapomněla ještě u toho předchozího, Johann Josef II. S velkým gustem ten majetek rozšiřoval, nakupoval. Jo? Obrovská vlna rozšíření dalších velkostatků, dalšího pozemkového majetku. Tento Lichtenstein je ten poslední, který nám něco může říct, nebo souvisí s tím naším druhým strašidílkem, s tou naší druhou osobností. Tady bych asi měla říct tak, otázka zní, mohli některého z těch Lichtenštejnů osobně potkat ústečtí měšťané. Až na drobné výjimky bylo pravidlem, že vládnoucí kníže veškeré své državy objel jedenkrát za dobu vlády. Ne vždycky se stavil ve všech městech, ale dosti často těmi městy na panství projel. Čili je pravděpodobné, že jedenkrát za dobu vlády se tady objevili všichni. U některých z nich to nelze pro ústí dokázat, je to jasné jenom Lanškrouna. Protože Lanškroun nebyla rezidencí, tak ta vrchnost se tady opravdu nezdržovala. Oni byli buď to ve Vídni, anebo v rezidenčních místech letních, to znamená buď to v Lednici nebo ve Valticích. Protože Valtice tehdy byly Dolní Rakousy. Tak a teď se vraťme k našemu strašidlu. Tak, k tomu druhému vlastně promítanému Lichtenštejnovi, tedy tomu Johannu Adamu Andrásovi, Johannu Bohatému, patří tahle ta osoba. Krištof Kašpar de Svén. Pravděpodobně nový muž nového vladaře. Objevil se tady jako správce Lanškronského panství v roce 1684, což je bezprostředně ve stejné době, kdy se vladařských povinností, ve stejném roce, kdy se vladařských povinností ujal v rámci domu Lichtenštejnu Johann Bohatý. To jméno zní hodně cizokrajně, je to velmi jednoduché,
třicetiletá válka obrovským způsobem zamíchala lidmi po Evropě. Ti, kdo se takhle tou Evropou šířili, byli především vojáci. Plukovníky počínaje, já vždycky říkám, v Čechách zůstala tlupa plukovníků v celé Evropě. Někteří měli vyšší vojenské hodnosti. To byli prostě lidi, kteří těmi armádami, bylo úplně jedno, z jaké země pocházejí, protože všechny ty armády v 30-leté válce byly nájemné. To znamená, nechali se ti žoldnéři najímat tam, kde je zrovna někdo zaplatil. Krištof Kašpar de Svén byl nepochybně jedna z těchto osobností, ale se toho o něm moc neví, ale to, co se ví, tak tomu nasvědčuje. No a v okamžiku, kdy v roce 1648 ta 30-letá válka skončila, tak mnoho z těchto vojáků zůstalo tam, kde zrovna byli. Takže není problém u nás z té půlky 17. století najít jména španělská, francouzská, německá, vlámská, valonská, švédská ze Skandinávie. Ta Evropa válčila celá v té době. Tenhle ten pán se stal civilním zaměstnáním, se stal vrchním na panství Lenškrom. Prosím nás, v té době ještě pod názvem hejtman panství. V té době se ještě obecně tohleto pojmenování používalo. Jako hejtman panství byl neobyčejně schopný. On se snažil, aby to panství co nejvíc vynášelo, ale ne jednorázově, dlouhodobě. To znamená, pokud byl vrchnostenský dvůr neefektivní, tak on ho proměnil ve vesnici. Sehnal někde lidi, po 30-letý válce to nebylo tak jednoduchý sehnat lidi. Jo? Podaných bylo málo, těch x desetiletí válečných si svou daň vyžádalo, ne plošně, ale vyžádalo. Čili umění spočívalo v tom ty lidi někde najít. Protože byly oblasti, které byly nezasaženy tou válkou a ten demografický úbytek tam nebyl. No a byly oblasti, které bylo potřeba dosílit. Tenhle ten hejtman Lenškromského panství dokonce dělal to, že jako ty nové vesnice zakládal na těch neprosperujících panských dvorech, které byly provozovány ve vlastní režii vrchnosti a prostě to nějak nešlo, tak on je osadil lidmi, kteří se samozřejmě začali za tu vrchnost nebo za ty vrchnostenské úředníky starat o to, aby ty pozemky byly obdělávané a aby vrchnost dostávala své penízky. A tím pádem mohla platit samozřejmě státní daně, protože to už se tady v tom 17. století jako pomaloučku začalo objevovat. Ten fenomén novodobých státních daní. Jako příklad uvádím vesnici Valteřice, což je tam takhle pod Bukovou horou, že dneska známější Čenkovice samozřejmě, tak přes kopec vlastně od nich. Dneska ta vesnice téměř neexistuje. Založena na místě výprachtického panského dvora, právě tímhletím pánem, čili jeho podpis je k nalezení v té první pozemkové knize, kde je sepsáno těch prvních asi 54 osadníků, kteří tam přišli. Mimochodem jenom zlomek vydržel, protože chybou Kašpara de Svéna že ty osadníky hledal v rámci toho lichtenštejnského majetkového komplexu, ale ne na těch horských panstvích, třeba Braná, Pošty, Ruda nad Moravou a podobně, čili v těch horách. On je přivedl z té jižní Moravy, on je přivedl z Lednice, on je přivedl z těch dolnorakouských Valtic. Sedlák zvyklý hospodařit na březích Dyje, nezvládne 700 metrů nadmořské výšky ve Valteřicích. Většina těch lidí do dvou let utekla, tam zůstaly asi 4 rodiny z těch původních osídlenců. A přišli tam jiní lidé už, jo? Lidé většinou z blízkého okolí nebo z Jeseníků, kteří byli zvyklí na ten horský život. Ale to byla jediná chyba tohoto pána. Respektive ne, ještě byla jedna. Která se ale vymstila ne jemu, ale jeho nástupci. To bylo to druhé strašivo, které potom jako neslo důsledky. On totiž se snažil nějakým způsobem, dneska by se řeklo optimalizovat, podanské povinnosti, tedy v zásadě robotní povinnosti. Něco převedl na peníze, kdy se to zdálo neefektivní v té naturální formě, což v dobovém kontextu bylo možné. To byl trend, který byl. Dělalo se to obecně, nikdo proti tomu nenamítal, proti žádnému ustanovení ani zákonu to nešlo.
problém byl potom u jeho nástupců, kdy zase někdo vymyslel, že ona by se hodila ta naturální forma, ale tu peněžní, která za to byla mezi tím stanovena, už nikdo nezrušil. Takže ta původní poddanská povinnost se vlastně zdvojila. Za to už tenhle pán nemohl. On jako takovou klasikou bylo třeba to, že podaní byli povinni pro vrchnost spřádat lén, což bylo z pohledu té vrchnosti neefektivní, čili on udělal to, že ti podaní si ten lén spřádali pro sebe, ale vrchnosti to vypláceli v penězích. No a 60 let po jeho smrti někdo zase vymyslel, že by mohli zase spřádat podaní lén, jakožto jednu z životních povinností, ale tu peněžní dávku už nikdo nezrušil. Takže ty povinnosti postupně narůstaly a tenhle ten pán k tomu položil svůj základ. A teď, když se podíváte na to jeho příjmení, já jsem ráda, že se povedlo tu prezentaci rozběhnout, že tady by mě to mrzelo, tady bych to těžko vysvětloval. Když se podíváte na to jeho příjmení, tak ono v podstatě, ten Dešvenda, protože to je on, prosím. To je fonetická podoba toho příjmení, které tady těm lidem bylo naprosto neznámé. To bylo něco, co oni nebyli schopni pochopit. Čili oni věděli, jak to vyslovit, ale upřímně řečeno z těch poddaných to viděl napsaný málo kdo, a i kdyby viděl, tak v tom 17. století jako číst uměl rychtář, možná. No. Sem tam některý ze sedláků. Takže i v těch Valteřících, v tom Neudorfu, kde ta pozemková kniha je vyloženě tímhle pánem podepsána, tak ten podpis asi viděl opravdu jenom ten rychtář, který tam ani nebyl dědičný, čili jenom ten, kdo v té době aktuálně tím rychtářem byl. Ale tu zvukovou podobu znali všichni. Des Len. To muselo znít tady naprosto cizokrajně. Takže ten Dešvenda je jenom to, co s tím udělal ten český, ale i ten německý jazyk. V němčině se to skutečně píše také Dešvenda v té německé variantě, čili SCH a dvojitý V. Takže skutečně tady žila ta podoba Dešvenda. Takže to není od toho, co třeba uvádí Hakim Schmid, že je to od toho, že toho ducha vyháněli a říkali mu jdeš ven, že jdeš ven, což se tady vždycky řekne jdeš ven. To ne, takhle to není. To už je jenom ta práce s tou legendou. Je to v podstatě přetransformované příjmení toho jednoho konkrétního úředníka. Čili zapamatujeme si, byl to člověk, který měnil zvyklosti poddaných. Byl to dobrý ekonom v dobovém kontextu. Samozřejmě dobrý ekonom v intencích své vrchnosti, ale za to on byl placen, on byl jejím úředníkem. Čili byl to člověk, který přinášel jiný životní styl do regionu. Na celé to panství. No, odkud jako pocházel podle toho jména? Já bych to typla na Hladě. Někde z té oblasti francouzsko-nizozemské, tak někde asi z této oblasti, tak to příjmení vypadá. Nepodařilo se mi zatím jako zjistit, odkud na to by se asi možná, kdyby člověk odjel do Vídně, ale ono, ten Lichtenštejnský archiv ve Vídni jako toho moc neskrývá. A dostat se do Vaduzu, je to velmi komplikované. Ne jako dojet do Vaduzu, ale dostat se do toho archivu, který je vladý. A u toho zlýho správce Lídra je to komplikovanější. To totiž nebyl jeden člověk. To byly minimálně dva lidi a ve svém důsledku, pokud vezmeme i tu legendu, tak to byly tři lidi. Na Lanškronském panství se vystřídali v průběhu zhruba 100 let na funkci hejtmana, ale tady už musíme používat to slovo vrchní správce. Hejtman se v polovině 18. století přestalo používat, to bylo nařízení, protože se tady objevili krajští hejtmané jako státní úředníci. Čili ve správě panství bylo třeba přestat tohle používat. Toto je první z nich, Johann Georg Rieder, který přišel do Lanškrouna v roce 1752, to ještě nebyl vrchním se stal až od roku 1759. Byl to jeden z těch úředníků z toho velkého komplexu lichtenštejnského v té půlce 18. století,
už tam je vystupovatelných několik úřednických dynastií, jo, prostě všichni muži zaměstnaní ve službách rodu na úřednických místech. Ten komplex byl tak ohromný, v téhle době to bylo asi 37 panství Habsburské monarchie. Ještě nebylo konstituováno Lichtenštejnsko jako takové, ale prostě bylo to obrovské množství. Takže, a ten pán přišel, v zásadě se pohyboval, pokud jsem byla schopná zjistit, na Hřebečku, to znamená Moravská Třebová, tam v těch končinách, s jednou jedinou výjimkou, potom se chvíli pohyboval dole na jihu Vyždánicích, na Jižní Moravě. Nicméně přišel do Lanškrouna od roku 1759, vrchním zemřel v Lanškrouně ve funkci v roce 1785. Se svým předchůdcem z přelomu 17. z konce 17. století měl společné i to, že i on byl ekonomickým reformátorem, zase musel být. Tahle ta doba přinesla novou vlnu změny stylu hospodaření těch panství a on prostě to musel zvládat. Tenhle ten pán navíc se ještě v očích svých poddaných proslavil tím, že to je ta doba jeho úřadování v Lanškrouně, doba, kdy vyšel ten poslední velký robotní patent v roce 1775. A ten rok, jak víte, je pověstný takovým tím neklidem mezi sedláky, až to vyvrcholilo tou velkou bitvou u Chlumce, kde ti sedláci teda dopadli tak, jak dopadli. Na Lanškrounském panství se jedno povstáním dá nalézt také. Předcházelo, prosím vás, vydání tohoto robotního patentu. Je to jaro roku 1775. Povstali, to epicentrum povstání bylo v Dolní Dobrouči. Sedláci, tam nalezl se tam vůdce, sedláci zvedli pár okolních vesnic, zdaleka ne všechny, které je třeba říct. Bylo to skutečně jenom pár vesnic, někde dobrovolně, někde trošku pod nátlakem a ti sedláci táhli na Lanškrounský zámek, že se to teda s tím vrchním vyřídí. V téhleté situaci, kdy na sídlo panství, vrchnost byla jiné, Lichtenštejnové vůbec v téhleté době nebyly na dosah, tam byla jediná možnost prostě požádat krajského hejtmana o vojenskou asistenci. Krajský hejtman byl v Chrudimi, nejbližší armáda v pevnosti Hradci Králové. Než by tam jakýkoliv, jsme v 17. století, než by tam jakýkoliv posel dojel, nejdřív do Chrudimi a potom do Hradce, ale i kdyby jel rovnou do té pevnosti. Oni by se tam dohodli, ti pánové. Tak jako není co řešit a sedláci obědvají na zámku. Čili Johann Georg Rieder udělal to, co se tehdy obvykle dělalo. Úředníci mohli být ozbrojeni, ozbrojili se, částečně byli ozbrojeni lidi z lesní správy, stáhli se všichni hajní a z revírů do zámku a ten zámek se jaksi provizorně opevnil, což byli všichni pánové, kteří měli se zbraní zacházet. Navíc v Lanškrouně v té době byl aktivní střelecký spolek, pánové s gustem si vzali ty své terčovnice, já si neumím představit, že by se s nima dali bránit, v té době ještě Lanškroun měl hradby, že by se s nima dali bránit hradby, ale umím si představit, že to člověka, který to neznal, tak to mohlo vyděsit, protože ty terčovnice, to je šílený kvér, který jako, když trčí od někud, tak neznalého člověka musí vyděsit. Takže tohletou jakousi domobranou se povedlo v podstatě ty sedláky spacifikovat a odrazit. Pikantní na tom je to, a proto věřím tomu, že jak si Johann Georg si dával záležet, on v té době měl druhou manželku, která byla 12-13 let mladší. Těsně předtím se jí narodil synek, byl to velmi nepovedený porod. A ona přesně v té době, kdy ty sedláci brali útokem ten Lanškrounský zámek, tak ona tomu svému manželovi za zády umírala. Ona skutečně zemřela v té době. Přesně v době toho útoku a v okamžiku, kdy oni tohle to likvidovali, to dítě, ten synek, zemřel asi o měsíc později. Prostě ono se to v téhle době stávalo. Stávalo se to poměrně často a nebyly od toho uchráněny ani ty rodiny, které byly zabezpečené ekonomicky, to znamená žádná podvýživa, nic takového, prostě to tak bylo. Ale vzhledem k tomu, že ten člověk se už nikdy neoženil,
tak si myslím, že mu to jednou nebylo, že o tu manželku přišel. On už další nehledal. Když mu zemřela první žena, tak se oženil do 3 let. Jo? Tady už ne, ačkoliv to byla nepochybně jako elegantní partie. Nikdy už k tomu souhlas nedal. A věřím tomu, že jako bojoval jako lev v tu chvíli. Oni ti pánové byli kavaléři. Tresty za tohleto povstání, nebyla tam žádná poprava, nejvyšší trest byl 1,5 roku vězení v hradecké pevnosti. Čili ani deportace do Uhr, žádný tyhle ty vysoké tresty, které tam byly možné, tak prostě nešly. Jeden trest byl vysoký, vzbouřené vesnice musely uhradit ekonomické náklady na obranu Lanškronského zámku. Vesnice, které se nepřidaly, tak samozřejmě tohle břemene byly ušetřeny, nemuseli platit vůbec nic navíc. Z měst se nepřidal žádné, čili ani Ústí nad Rybářem nemá žádnou vinu. Tak to byl jeden Rieder. Franz Johann Rieder byl druhý. Nebyl to syn toho prvního, toho Johanna Georga. Nebyl bezprostředně, ale nevystřídal ve funkci. Tam mezi nimi byl ještě jeden správce panství. Franz Johann Rieder už nemusel bojovat. To byl ekonom. To byl ekonom, který v podstatě i v modifikované podobě dělal to tež, co dělal ten Gašpar de Svén. Zakládal nové vesnice, jedna z nich konec konců nese jeho jméno do dneška Riederovice. Riedersdorf. To je jeho záležitost. Jedna z těch vesnic, nebo Mukiju Horní Černé, druhá vesnice, založená tímhletím pánem. Laudon, třetí, Coburg, další, Plaňava. Čtvrtá. Do jedné té vesnice všechny jsou dneska téměř vylidněné. Dívala jsem se na minulé sčítání lidu v Riederovicích 7 trvalých osob. Přihlášeno. Ve Valteřicích 2, jeden z nich už zemřel. Od toho posledního sčítání lidu jedna jediná osoba. Plaňava dneska bez samostatných obyvatel. Takže nejpočetnější je asi ten Coburg, ale ten už je velmi dlouho integrovaný s výpravticemi, ale tam těch lidí jako žije díky té poloze asi nejvíc. Nicméně v té době, to znamená na tom konci 18. století, to byla ekonomicky progresivní cesta. To nebyly poddaní, to už byli nájemníci jenom, takzvaní familianti, čili ti měli tu půdu v nájmu, jinak byli osobně svobodní. To byl takový zajímavý experiment ekonomicky, který v té době byl zajímavý ekonomicky. To, co vám tady ukazuju, to je originál stopa, to je podpis. Jo? Franz, tady je Joh jenom, a tady už je to Rieder, a tohle jsou ty barokní ozdoby, které jsou. Je to, není to z Lanškrouna, on byl předtím v Rudě nad Moravou, takže je to z výkazu, který byl poslán z Rudy nad Moravou. Čili ty stopy po tomhle pánovi zbyly spíš v té krajině. Za další, prosím vás, Ústí měl významný vztah, protože on to byl, který prostředkoval vydání práv municipálního ochranného města. Pro Lanškroun i pro Ústí nad Orlicí. Jeho podpis je v těch dohodách, ne samozřejmě v té listině, protože ta je vydána Lichtensteiny, ale v těch dohodách on byl tím faktickým spojovacím článkem, který tomu městu pustil další práva. Dovolil mu v podstatě, aby se rozvíjelo podstatně rychleji. To byl člověk, který uměl neobyčejně dobře ekonomicky myslet. Na druhou stranu, prosím vás, když si uvědomíte třeba, kde jsou Riederovice, to je tak šílená výspa. A je tam tak tvrdý život, že to opravdu jako těm lidem asi nebylo tak úplně jedno, že je zve někam tam. No nebo to byly naprostý zoufalci. Takhle, v této době už byla poměrně velké množství volné síly mezi poddanými. To byli lidé, kteří se neměli kde uživit. V těch stávajících strukturách, čili ty nové vesnice jako pro ně mohly být řešením. A zase na druhou stranu ten život byl neobyčejně tvrdý.
To nebyly vesnice příznivě položené. Ani v tom kontextu našeho regionu nebyly příznivě, nejsou příznivě položené. Konec konců z toho důvodu jsou dneska prázdné. Není to jenom tím, že ten život jde trochu jiným směrem. Na druhou stranu, tomuhle pánovi už se mi podařilo zjistit trochu víc věcí. On byl nepochybně člověk, který si uměl užívat života. Já jsem našla jeho pozůstalost, soupis věcí z pozůstalosti, kde jsou vyloženě osobní věci, které ta rodina prodávala, když zemřel. Samozřejmě, oni byli dobře zabezpečeni, dokud ten manžel žil a pracoval. V okamžiku, když zemřel, tak pro tu vdovu to jako příliš příjemné nebylo, protože ono strašně ekonomicky klesla. Takže vyprodávala všecko, co jí bylo, z čeho mohla mít nějaký finanční efekt, a co jí bylo na překážku, co by jí naopak ty peníze odčerpávalo. To znamená velké servisy, nádobí a podobně, porcelán, sklo, téměř všecko stříbro, osobní šperky tohle toho pána, garderobu, která se nedala přešívat, že jo? Neprodávalo se prádlo, neprodávaly se punčochy a podobně, protože to se používalo dál nebo se přešívalo, ale třeba pánské kabáty v téhletý době, ty se jako do dámského šatníku nedali transformovat. Ty se prostě museli prodat a bylo to jako výhodné, protože byl zvyk, že se z těchto pozůstalostí prostě levněji kupoval. Tady v té pozůstalosti bylo spoustu věcí, které šly až do stovek zlatých. On měl několik prstenů, měl několik ryz zlaté hodinky, přívěsky na ty řetízky k hodinkám. Měl zlatou tabaťu, několik zlatých tabaťerek. Ta jedna byla neobyčejně drahá. Porvali se oni v aukci dva jeho kolegové úředničtí. Měl kabáty, na tom jeho šatníku bylo vidět, jak prostě respektoval, nebo jak se měnila moda, že byly tam ještě ty vyšívané rokokové kabáty. A pak už tam byly ty tmavé kabáty, které odpovídaly spíš konci jeho života, kdy prostě už se ty barvy ztrácely a hlavně mizelo vyšívání, krumpování a tyhle ty ozdoby. A to, co mě fascinovalo, říkal jsem si, ano, on si to opravdu uměl užívat. V tom šatníku bylo 17 vest. Ani jedna z nich nebyla označena jako stará, čili do té aukce dali skutečně jenom ty, které ještě k něčemu mohly být. A to je přehlídka toho pánského luxusu. Ty vesty. Ke všem příležitostem. Zdobené, barevné, zlatem zdobené se skleněnými knoflíky. Na co si vzpomenete? No a pak ještě měl dvě velmi drahé linky. Měl pěnovku s kovanou stříbrem, což v té době jako stříbrem, což v té době jako když to shrnu, jednoznačně velmi, velmi dobrý ekonom. Tak. A tady máme třetího. Teď jsem vám dal ještě jeden obrázek paní Vaškové, protože ono jsou nevětšeně půvabné. Anton Rieder, to už je takový ten, kde já říkám, to je ten druhý život už. Anton Rieder byl posledním, není synem toho předchozího, ani nepatří do rodokmenu toho prvního. Je to zase někdo z širší rodiny. Mně se to pořád nedaří dešifrovat, protože oni opravdu kolovali po celých Čechách a Moravě v celém tom lichtenštejnském majetku. Já je prostě nejsem schopná dohledat tak, abych je spojila. To byl poslední správce panství. Od roku 1850 bylo zrušeno panství jako správní jednotka, objevily se tady okresy, soudní, politické, stát přebírá tuhle tu moc a z toho panství vlastně to se smrsklo jenom na tu ekonomickou jednotku majitele, čili Lichtenštejnu, takže velkostatek, říkáme tomu velkostatek pak už. Anton Rieder byl ten poslední, který k 1. lednu 1850 předal tu obecnou, všeobecnou zprávu prvnímu lanškronskému okresnímu hejtmanovi. A krátce na to zemřel. Já si myslím, že on to nepřežil, jak si tohleto. I když samozřejmě měl svá léta na tu dobu nezanedbatelná. O tomhletom pánovi v nekrologu, když zemřel v tom roce 1851, napsali, tak já jsem si to tady někde asi poznamenala, že byl všeobecně ctěný pro své odborné znalosti, spravedlivé chování a dobrotu srdce. Tak a teď se mě jistě ptáte, jak se takovýhle člověk mohl dostat mezi strašidla, jak mohl být před obrazem strašidla.
On je totiž jediný, který má identifikovatelný hrob. Ačkoliv všichni tři ti pánové Reedové zemřeli v Lenškrouně, tak hroby těch prvních dvou nešli už v té půlce 19. století, později nešli identifikovat. A nejdou identifikovat do dneška. Nenašeli je ani Josef Cibulka, když dělal soupis těch náhrobků, nenašli ani Lenškrouňští gymnaziální studenti, když dělali soupis, podobný soupis náhrobků 70 let později než Josef Cibulka. Ono se to, ono to má, jako má logiku. Ten kult náhrobku určitě nepatřil tomu prvnímu času, té časové řadě. Tehdy se to ještě nedělalo. U toho druhého kolem toho roku 1800 už je to pravděpodobné. Tam už se to takhle i v těch občanských nešlechtických vrstvách začínalo dělat. Ale následně oni se ty náhrobky jako používali znovu. Oni se přesekávali. Čili v podstatě nelze identifikovat místo, kde byli, nebo takhle podle matriky se samozřejmě ví, na kterém hřbitově byli pohřbeni, ti první dva. Ale tenhle ten má ten hrob na tom Lenškrouňském hřbitově u kostela svatý Magdaleny. A je do dneška identifikovatelný. Do dneška tam ten náhrobek najdete. Jsou tam, je tam Františka Reedrová. To byla dcera toho prostředního, která zemřela v roce 1814 jako asi 16 letá a tak dále. A je tam tenhle ten Anton Reeder. A tenhle, on byl taky takový jako souzněl s tím posledním zaměstnanem, o kterým jsem mluvila, tom Alojzovi, že to byl ten nádherný milovný člověk, tak tenhle ten vrchní byl jako tak k tomu plesy a ta oranžerie v zámku a podobně. Nicméně v roce 1927 ve 20. letech 20. století Lenškrouňský gymnaziální pan profesor Mlýnek usoudil, že zjistí, jestli skutečně ten Reeder byl tím strašidlem. A protože jedním z atributů toho, že jako tomu strašidlu překazili strašení, bylo to, že se ta mrtvola vykopala a oddělila se jí hlava od těla a zase se pohřbila, tak on nechal ten hrob tohoto Antona Reedera nechal exhumovat a čekal, že prostě najde tu oddělenou hlavu a to tělo. No a ono se tak nestalo. Takže prohlásil, že skutečně ten pán nebyl strašidlem. Ale kdo ví, jestli on nebyl tím strašidlem? V každém případě tedy posloužil svým předchůdcům, protože poskytl své tělesné ostatky ještě ve 20. letech 20. století. Jinak skutečně on už patrně tím předobrazem nebyl. Jednak ta pověst se dá jako odečíst, že vznikla možná už v té půlce 19. století, možná i dřív. A jednak on skutečně nemá ty atributy toho člověka, který těm lidem ryl do života a něco jim nutil, co oni nechtěli. A případně teda nějakým způsobem trestal nebo něco podobného. Naopak, to byl ten představitel toho skovírajícího času. V jeho životě vyhasla ta předcházející epocha. Všichni, kdo nastoupili po něm, už museli ten velkostatek spravovat jinak. A v podstatě ta okolní města tímto způsobem končí ta vazba Ústí nad Orlicí na to Lenškrouňské panství. Oni sice do Lenškrouna Ústečky jezdili dál, ale jezdili tam na okresní úřad, nikoliv už na panskou kancelář. Jo? Čili ta bezprostřední vazba, která tady byla v rámci toho panství, ta v podstatě končí tímhletím pánem, což je další třetí. Čili otázka zní, kdo byl tím strašidlem. Já si myslím, že všichni. Ta kolektivní paměť si totiž z toho vybere. A oni měli všichni jedno společné. Oni tím, jak prostě byli těmi, kdo pro svého zaměstnavatele opravdu se snažili to zoptimalizovat, v tom dobrém slova smyslu, prosím vás, ten poddaný nesměl být na doraz, on musel mít ekonomicky takovou vůli, aby byl schopen trvale platit státní daně, jinak by ten stát byl nevrhodný, ale uměl by to dát najevo. A na druhou stranu samozřejmě to panství muselo nějakým způsobem vynášet. Čili oni vždycky přicházeli, oba dva, ti předchozí, tenhle už tak ne, ale ti první dva. A konec konců i ten Kašpar de Sven na tom konci 17. století vždycky přicházeli s něčím novým, co nutilo ty podané, aby obrátili život na ruby, aspoň částečně, a v některých okamžicích. A když se k tomu ještě přidalo, tak jako u toho Johana Georga Reedera, to, že musel vojensky zakročit,
a některé ty sedláky poslat až teda do té pevnosti. No tak samozřejmě ten obraz v té kolektivní paměti zůstal takový, jaký byl. Prostě zlý vrchní. A pak už ta lidová tvořivost z toho samozřejmě dělala cokoliv dalšího. Já osobně považuji ten vývoj, který jde k tomu upovídanému duchovi, a zároveň vševedoucímu duchovi, neobyčejně zajímavý, tak považuji za neobyčejně zajímavý, ten se moc nevyskytuje. No. Nenašla jsem nikde paralelu, že by ten zlý správce po té smrti měl tuhle tu vlastnost. No, zaživa věděli lecosti, pánové. A že by jim to zůstalo po smrti a v takovéhle variantě. To je takový zvláštní, co se prostě tady v té lidové slovesnosti podařilo. Každý z těchto třech, jsou to lidi bez tváře, jo? Já na rozdíl těch Lichtensteinů, kde nebyl takový problém vám ukázat obrázky, tak pro tyhle ty lidi je to prakticky nemožné. Nemohu vyloučit, že se nenechali portrétovat, ale třeba u toho France Johana ta pozůstalost o jeho portrétu nemluví. Ani pozůstalost jeho manželky, kterou já znám, mám také. Čili já si myslím, že po nich obraz vizuální zachycení nezůstal. Každý si tam můžete přidat, co chcete. Může vypadat, jak chce. Snad jenom v rámci nějaké dobové módy. Ale byli to opravdu lidé, kteří tenhle ten region velmi významně ovlivnili. Nejenom v těch oblastech, které já jsem zmínila jako příklad, ale obecně, protože to byly výrazné silné osobnosti. Připustme, prosím, že podaný 18. století je člověk, kterému je dobře v zaběhaném stereotypu. A jestliže přijde někdo, kdo mu ten stereotyp naruší z jakéhokoliv důvodu, tak nutně získá tu špatnou konotaci. I když reálně vzato jako tak úplně špatná nedá. Když se člověk podívá jako na jiné ty duchy, spousta těch zlých správců má jméno konkrétní. A když se podíváte na to, co dělali ti opravdu konkrétní lidé, tak většinou uvidíte velmi podobný model. Řada z nich byla docela zajímavými dobovými ekonomy. Tam se to projevovalo asi nejvíc. Málo kdy je to skutečně taková ta zaseknutá figura, která jde tou extenzivní cestou, zvyšuje roboty a podobně. Ten vývoj byl jiný. Ta změna byla to, co těm lidem tak obecně ne vždycky se dělalo. Já si v každém případě myslím, že osobnosti tohoto typu patří do našeho obecného kulturního pokladu a my bychom se na ně měli dívat aspoň lidně. Zatím se žádný z těch duchů nevrátil, aby si sedl na jakýkoliv strom a začal na nás pokřikovat. Děkuji vám za pozornost.